Jako besedu, říct, já vůbec nevím, co tam budu říkat, že jo. Ale tak nicméně, jsme se jako domluvili, říkám tak jo. Tak tam bylo asi 30 lidí, tenkrát to bylo v Českých Budějovicích, to si pamatuju. A já říkám, no, sice jsem tady, já se tak nějak bavím s božstvím, ale já vůbec nevím, co vám tady budu říkat. Tak to byl můj začátek. Vždycky to nějak je, vždycky je to vlastně tisíckrát lepší, než ti to tam to ego předhazovalo, že to bude hrozný a že nevíme. Říkám, to je dobře, že nevíme. Dneska už to mám tak, že i když to tam třeba je lehce, tak už se tím nebavím, ale už ti to je fakt jedno, tam opravdu je ten nadhled a neřešíš to. Ale tu komedii toho ega vlastně tam občas ještě potkám, že se jako snaží ještě, říkám, prosím tě, co ty tady zase, jo. Nebo vlastně já si to ani neříkám, ale to je tak pro pobavení. Tak, ale ošo, já nevím a tak dále. Tak musím na tom pracovat. Musíš na tom pracovat. A co budeš dělat? Budeš nabírat vodu do jezírka? Nebo jako, no přesně, no. Já bych ani nevěděl, co mám dělat. Jako, co je ta práce na tom? To prostě se děje samo a ty můžeš jenom vědět, že seš tím bytím božstvím a ti to tu cestu ukazuje. Tam si čteš furt ty články dokola, jak to tady bude špatný a je špatný a tak dále. Tak a teď je na tobě, jestli se rozhodneš, jestli teda jo, anebo ne. Chtějí žít katastrofy a zajímat se o ní? Dobře, tak jo. A dostanou další. Jo, protože až přejde tahle, tak oni jsou na to nastavení, tady tím dostanou další katastrofy. Protože jsou zvyklí je brát, tak jako dokud bude zájem, bude nabídka. Ale zase ty do toho takzvaně nestrkáš prsty, že bys tou hlavou přemýšlel, jak tomu božství pomoct, jestli to neděláš málo a tak dále, což ego často dělá. Ono totiž se zarazí nad tím, jak to, že se nic jakože neděje. Jo? Ono se může jevit, že dlouhou dobu je klid, nic, vlastně seš v pohodě. Nebo mohl bys být, ale to ego není. To říká, hele, není to nějaký divný, už den, dva se nic neděje, týden se nic neděje, ale ono se vlastně děje, jo. Jen to má přijít prostě včas. Ono už to, že ty jsi ochotný se trvat v tom klidu, je velká výhra.